Táto. Táto. Co? Někdo zvonil. Prosím tě, kdo by zvonil? To bylo asi v televizi, ne? Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, bydlí tady Míla Vašita? Bydlí tady, slečno. Co mu chcete? A je doma? No doma ovšem není, to víte to. No a co mu chcete? A nevíte, prosím vás, kdy přijde? To já nevím. To víte, to je různý. On někdy přijde dřív, někdy později. A nevíte, kde by ho našla? Ježíš, to nevím, ale... Mámo! Nevíš, kdy přijde Míla, nebo kde hraje? Nevím. Neřek mi ani kam jde, ani kdy přijde. To je těžký, slečno. Zkuste, jestli bys to nenašla sama snad. Prosím vás, můžu si tady nechat kufr? Ale jo, kufr si tady nechte. Děkuju. Naschledanou, dobrou noc. Prosím tě, kufr, holka přijde. Mladá, jo? No to víš, že mladá. A já o ničem nevím, že by měl nějakou vážnou... No to víš, kouk ti bude říkat, jakou má známost. Prosím tě, nekoukej pořád na tu televizi, mě už... Zas mám toho plnou hlavu a už mě nic nebaví. Ani to zašívání, ne. Mně to bude ležet v hlavě. To víš, že mám o něj strach. Že to není maličko, aby si pak nějakou holku nevíme, odkud je. Řekla ti, odkud je? Já jsem se ji na nic neptal. Nevíme, odkud je a pak by si musel vzít. A víš, jak ty manželství vypadají, ani se ty lidi neznají a pak se za nějaký půl roku rozvedou po manželství a odnesou to děti. Teď on si ještě nebere pořád, ty už seš manželství a já nevím, co z toho děláš za věru pořád. To je hrozný. Helej, táto, podívej se do toho kufru. Prosím tě, do kufru. Cizej ženský se budeš jít do kufru. No snad bychom se něco dozvěděli o ní. Z kufru se toho dozvíš. Na ní si se měla podívat, ale na kufr. No já jsem s ní nemluvila, ty jsi ji viděl. Prosím tě, co pás, nějaká porodní bába, abych jí zpovídal, co je s holkou nebo tohle. No, mrknout si moh. To já jsem mrk, ale nic jsem neviděl, tak co no bych neviděl. To já nevím, jak tohle dopadne všecko. Prosím vás, víte, dole zavřeli mezi tím barák, kdybyste byl tak... Kdybyste byl hodná, já šel mi dolů otevřít. No tak počkejte, já si jdu pro klíč. Tak posaďte se tam, hrkujte. Jen si sedněte. Posaďte se, slečno, u nás. Musíte se. A pozřešte, slešno, jak to vlastně přijde? Měla jste něco s naším Mílou ujednáno? No, on říkal, abych přijela, jenže já jsem dřív nemohla, tak jsem přijela až teď, že já pracuju. Že nám nic neřek? Že byste měla přijet sem k nám? Táto nic tady neříkal, viď? No, mě nic neříkal, jsem s ním nemluvil přece. Víte, že vás, že jste přijela tak na noc s kufrem? A kdy jste se vlastně s tím seznámila? No u nás ve Zruče. Vy jste přijela ze Zruče? A vy jste se tam s Mílou seznámili? Hm? Byl náš Míla ve Zruči? No byl, je to asi týden.
to se tak znáte krátkou dobu? Sobotu a neděli. No to víš, Míla, zbuluj k holku a vyzve jí sem a teďko co s ní tady budem dělat, no? Je to co, bláznivý? No jo, on. Ale ona je taky vina, trochu. Ona taky nemá hned naletět, když jí kluk řekne, aby za ním přijela. A přijede k rodičům takhle na noc s kufrem. Měla jste nějaký vážný důvod k tomu? Ne. A jak jste si to představovala? Přijedete sem s kufrem. Kde jste chtěla být na noc? Kde jste chtěla být na tu noc? Já nevím. Přeci tak to je velký nerozum takhle se vypravit někam k rodičům od chlapce, který ho znáte před týdnem, dva dny. On třeba to řekl jen tak, přijeďte za mnou nebo přijeď za mnou a ona to veme vážně a už je tady. Je to mladá holka, prosím tě, no tak... No ale teď mi řekněte, mě nejde do hlavy, kde jste chtěla být na tu noc? Teď přeci u nás to je vyloučeno, táto. Co ty, táto? To víš, když jí jsem pozval, no, tak se o ní musíme postarat teď, když on není doma, ne? Když něco přeci nevyhodíme nebo tohle, tak něco s ní musíme udělat. A to ne, to do toho se neplej, to nejde. Co by tomu řekli lidi, co pak je to možné, aby přijela za milou děvčami, ještě ji nechali tady na noc? Je to jedno, ale vy chceš vyhodit na ulici snad, přeci nevíš, že... Ale toho se nepleč, to já nevím ještě, jak to uděláme. To se mi nechce líbit, tohlensto. Já jsem ti to vždycky říkal, ten náš kluk je cvok bláznivý. No, teď to máš. No jo, tak mu taky můžeš někdy domluvit něco. Aby takový hlouposti nedělal. A teď ještě nám nic takového neproved. Teď taky není tak starý, aby něco takového prováděl, ne? No jo, dobře. My jsme takovýhle hlouposti nedělali. Prosím tě, ty z toho děláš takovou tragédii. Já nevím, tu se tak nic neděje, ne? Tak tej holce někde ustelíme nebo něco, přeci nemůžeme vyhodit, se musí to řekl. Že pitomec, tak co se dá dělat? No to zítra si to s ním vyřídí. No jo, to už je pozdě, to měl vědět dřív. Já jsem mu to mohl říkat dřív, kdy, prosím tě? Co pak jsem to věděl, že přijede nebo něco? No ne, aby takovýhle hlouposti nedělal. No, takhle nám bude vždycky nějaký žábě řekne, přijeď za mnou a ona se sebere hned za pár dní a přijede sem. A můžeme to mít tady každou chvilku. Prosím tě, co pak já s ním jsem? Aby věděl, co on holkám říká. Myslíš, že to šlo dřív, že bych se sebrala, vzala bych si kufra, jela bych za klukem k rodičům? Víš, co by to znamenalo? To by měla přijet bez kufru, když jede zvenková. No. Místo tamhle k rodičům jedete sem. No, a teď nás přivedete do takovýhle situace. Já vůbec nevím, co mám dělat. Mě se ptá, kdo to tu spí. Holka, ty to vidíš, ne? Návodka, co je, co? No prosím tě, nedělej blbýho. Přijela za tebou, čověče. Za mnou přijela? No ne, za mnou přijela. A jaká holka? Jak, teď se na ní podívej. No co, jí mám poznat ponu, nebo co? Tak si jí otoč. A jak si mám otočit, když spí? No, prosím tě, blbej, to je. A kdy jsem pozval? No ty asi ne. Teď ti říkám, že o ničem nevím. Ježišmarja, přeci mi sem nepřijde holka do kvartíru jenom tak ze srandy. Co já vím, no pozval jsem si ji sem já snad. Ale neřvi na mě, neřvi na mě. Ty, Kubo, přijede za tebou holka a ještě si tady otvírej hubu na mě. Ty to musíš vědět, odkud tě ne. Teď ti říkám, že nevím, to říkala ona ne. Hrgo je ze Zruče, tam s tebou byla, někde jsi tam hrál. Ale jsem tam nemohla být, prosím tě. Hele, já ti říkám, to bylo naposledy. Tohle to ještě jednou uděláš a vylítě z kvartíru. Jsi si jistý, jestli to není třeba příbuzná naše?
už to jsem takový pitomé, teď máme asi troje příbuzní, abych je neznal, člověče, neblbni mi hlavu, ještě ty. Tato, já jsem čestný s tou nepozval, tak kdybych jí sem pozval, tak ti to snad řeknu, ne? Mámě bych to taky řekl, ne? Pro Krista pána, nedělej ze mě blbce. Dobře, tak teda mě řekni, co mám dělat. Řekni mě, co mám dělat, mám ji vyhodit. Taky vyhodit. Tak já ji vyhodím, vyhodit. No. Člověče, já tady spát nemůžu, no. Prosím tě, ty to vydržíš, ne? Ty. Co vydržím, ti tu spím jak na hranolu. No já za to nemůžu, kam jsem ho měla dát? A teď jsem tam mohl klidně zůstat. Já ti dám, viď, já tě budu ještě podporovat v tom, tě, aby si spal s holkou doma, to ale... víš, to určitě. Táta to už vydrží. Smrdí to z nějak ze sudu, člověče. Nedejchej na mě. To je hrozný. Tak ty, ty kdyby si byl pořádnej táta, tak mu dáš pár facek, aby nechodil takhle po tě. Oni ty ještě takhle dlouho. Podívej se. Já si zalezu pod peřinu a bude to vyřízený. Nikam. Pamatuj si to, tohle to mi už nebudeš nikdy dělat. Takovýhle si, já jího můžu za to, můžu za to. Já mám potrávenej celý, má, můžeš. Pořád jsi si pozval. Já mám potravený celý večer. Já jsem si vůbec nepozval, ty to víš dobře, jí? Ona lhát nebude, ale prosím tě. Tak já, si tam jdu lehnout, no. Ne, opováž se. Dostaneš tak, ode mě těch pár facek, ještě mě to udělej. Nežmete už krucifix, sakra. Co já vím, co jsem dělal, nebo co jsem nedělal. Jo, tak to je hezký, tak co ty vlastně děláš tam v tom hraní? No hraju. Že nevíš vůbec, co to, to jsi tak opilej, nebo co? Ježišmarja, neštěkejte mi tady. Já mu to musím říct, nemyslíš? Tomu mu řekneš mu to potom. To je hrozný. Tak si sem pojď lehnout, pojď si sem lehnout. Já si lehnu sem a je to vyřízený. Dělej si, co chceš. Moc se nenatahuj, nebo ti vrazím. Aha, to je lepší, tohleto. Prosím tě, proč děláš takovýhle voloviny? Ale žádný blboviny nedělám, ti říkám, vím, můžu za to, že jsem přijela. Můžu za to. No, ona byla pozvaná o tebe, prej. Asi ne. A přijede si s kufrem, co prosím si tu měl? Prosím tě, mami, mlč už a dej mě pokud. Vždyť je to pravda. Takhle se tu musíme mačkat všichni tři. Prosím, tak já tam půjdu, já si tam půjdu, lehnout, je to vyřízený. Opovaž se. No, tak... Já tě budu ještě podporovat, víte, aby si s ní spala. Ale já si s ní spát nebudu, já si půjdu lehnout do kuchyně a bude pokoj. Jo. Hele, já tě rafnu za flígra, vyjedeš z té postele, to budeš vidět. No teď já rád, já odsaď půjdu. A hned. Tak ale ne, holem. Žádný ven, kdo tady poroučí, tady budeš ležet. Dobře, chcete na mě nerozčilujte, to by bylo hezký, to by řekli sousedi, prosím tě. Tak já jsem úplně nahej, no. Já se zblázním z toho. Ty budeš mít mě stejně na svědomí, ty kluku mizerná. To je hrozný s tebou, mě ještě usoužíš. Ježišmarja, a ten dědá, kdo vám to jednou bude dělat, tohle sto. Ale prosím tě, spí, já ti zítra umyju nádobí a dej mě pokoj teďka, jo? No, to jsem zvědavá. No. Teď se ti leží dobře už? Ježišmarja, já už skoro spím a ty zase na mě... Spiju už, prosím tě. No, ty myslíš, že mě to nechá klidnout, tohle sto? Nedává, že jsem na tebe zprostej a sám je na tebe zprostej. Hrát měl se facku. On bude po tobě, víš? Vy nejste všichni stejný. Ježíš, já se zblázním. Spěte už, probá vás, prosím. To by se ti tak hodilo, víš? Já jsem takhle nadržená s vás a takovýhle ty celý večer. Já tady mám takovýhle starosti místo v sobotu, abych si odpočinula, tak mám takovýhle debaty. Probudí se, malé, nech to, já... To ti mi ho vůbec záleží, člověče. A mě otrávila stejně celý večer. Vy tu jsem, Lukáš. No. To bude mý radost tohle. No jo, to je pravda. Ale v loni jsme nemohli vědět, že bude mít letos rakovinu. No to je právě ono. Teď to vypadá, jako když mu to chcem honem dát, než umře. A to ještě chcete, aby měl nějakou radost. Ale počkej.
To mi jenom ví, že má rakovinu. On to neví. Tak může mít stejnou radost, ne? Jak to víš, že to neví? Ty jsi se ho ptal? No a kdo by mu to měl říct? My mu to neřekneme. A doktor mu to taky neřekne. Doktor mu to neřekne, na to je zákon. To nesmí říct, doktor. To můžeš mít rakovinu jako řemen. A doktor ti to neřekne. Právě proto doktoru nikdo nevěří. A to mě neříkej. Tomu nemusí žádný říkat. To už každý cítí, když ta hodinka poslední najde. Tomu nemusí nikdo říkat. A ty si ještě neumíral, tak nepovídej. Počkejte, chlapi. Takhle to nevyřešíme. Jestli to ví, tak to ví. A jestli to neví, my mu to říkat nebudem. No, Franto, ty jsi takový hypochondr. Já bych si se optal, kdo ta rakovina píchá nebo něco. Neboj. Neboj, já se optat nebudu. No, tak teď si řekneme, jak to za chvíli provedeme na pódium. Jo? Proveď. No? Tak, děvčata. Nedohaduji. Povinem. Zase já, mami. Prosím? Je, promiňte, teď to budete pro zajímavý, já bych to tak ráda viděla. Pojď si mu nedáte košem. A jen děte. Pojď si mu nedáte košem. Teď si mu nedáte košem. Tak, děvčata. Pozor! O, tak já s nima udělám tu chůzi s nima nacvičím, ne? Tak, děvčata. Podívejte se. Abyste tam nepřišli jako stádo. Rozumíte tomu, jo? No. Tak, tam se na vás budou dívat lidi, 500 lidí se na vás bude dívat, tak se musíte trochu vyštrekovat, abyste nám nedělali ostudu, že jsme vybrali nějaký takový, rozumíte to? Postupte si o krok. No, udělejte vpravo v bok. Ne. Levo v bok udělejte. Trošku života to. Podívejte se, no, Hergot. OK, Hergot, politik. Tamhle. No, proč to říkáte zrovna mě? No, já až na vás to platí. No jo, my jsme penzisti, my jsme potřebnější. Platí na vás na všechny, vy máme chvíli. My máme na to. Vás, tak to jaký platí na všechny. Vy pak neumění si žádá něco víc. Nežádá, my tady zůstaneme. A umělecký model jsem jedině já. Vy jste umělecký model. Ano, když nemáte žádný pochopení, tak nemáme. No, byste mi jázoval, co máte. Tak, jděte ven. Tam žádný takový to. Vlastně tadyhle zaprdí. Ale, prosím tě, snad že se taky nechal, že jo? A vy můžete dělat... Nemyslíš si, když jsem básník, že jsem nějaká... Jste v nejkrásnějším věku. Prosím vás, co povídáte v nejkrásnějším věku? No. Člověk vypadá jako chlapa, už stojí za prd. To záleží, jak se kdo cítí. Já to máte 30 anebo penze, to je jediný řešení. Ale pořádně, pane Maštanošta. A to vážně má? No jo. Tak já to zkusím, ale nebude to takový blbý. Pane Hošta, Slavia dala góla. Hurá! Víš, já jsem Spartan, pane asistente. To je ono, pane Hošta, jedině Sparta. Co kecáš, jedině Slavia. Počkejte. Maria, jo, to je. Pane Hošta,
No tak Sparta dala góla. Hurá! No jo, ale již oni nejsou schopní dát góla, ty mezuláni. Prosím vás, pane Hošta, křičte, jako by Sparta dala gól. Gól! No, to je ono, ale na plnou pusu. Hurá! No jo, vám to jde. Tak teď vy? Tak teď já, jo. Není to takový blbý? Sakra, pane Vošta, tak už dost. Hurá! Hurá! No, pořádně. No, tak ještě jednou, pane Vošta. To mám zase tak nahlas. No, jasně. Pěkně, pusu do kořána. Pořádně, pořádně. Zkuste to. No, nešlo by to bez toho řevu, že bych tu klapačku jenom otevřela hotovo. Helejte. Na to. Pojďte. Tak to zbůj. Nechrát, pane Vošta. Pane Vošta. Vošta. Alo. Pane Kaclík. Brázdek. Pane Vošta, kde tam? Máte tady ideášku. Ideáška. Svatého ideáška. To jste se zase vyblblí, co? Vaše leta bych chtěl mít. Jo, naše leta. My zase vaše. Máte existenci zajištěnou? Ideáška za sebou. Existence, prd. Hurá. A co je? Už já jsem blbý. Ale můžou se podívat. Ale jo. Teď se podívá. No jo. Joj, to je bezvadný tohleto. No, až se to vypracuje. Bezvadný je to. Jo, ale Jindro, to je jak tvoje držka, ale. Hehehehe. Slyšel jste? Jo, co? No to seš jako u zubaře, Jindro, viď? Ale blbni u zubaře, to je raněný bojovník a zve, ne? Jo, takhle. A to ty jako Jindro zveš o pomoc, viď? Jsi blbej, o pomoc. Hurázu, ne? Už mě volej úplně panty. Jo, hurá. A proč? Proč, prosím tě? Já ti říkám, že jsem bojovník, ne. Tady sedím na té židli a zvu hurá, no, hurá, no. A oni se mnou točej, no. Natoč se mnou. Je, hele, to je prima, Jindro. Podívej se, jsi tam taky, Jindříšku. Směta. Je to marný, pánové, ale je to pravda, když se tak říká, ta má kostru. No jo, ale u každé si myslí kostru, ale myslí si přitom na tělo, na maso. A ty nemáš kostru, Tado? Mám. Ne, počkejte, kluci, a řekněte mě, to je ženská nebo chlap? Jo, to je ochu těžký. No právě proto je to maso tak důležité. Tam dělám takového raněného bojovníka, fuzvu hurá, no a oni mě přitom odolujou na té akademii. To se mi nějak nezdá, tohle. Proč by zrovna podle tebe modelovali bojovníka? Hergot, oni mě modelujou takhle, no a hurá, hurá, hurá! Bože, ty jsi takovej trouba, proč křičíš pořád hurá? Proč nekřičíš o pomoc, když jsi zraněnej? Hurá, táto! Ale ne!
pořád děláš? Podíš, člověče. Jídlo máš už dávno na stole. Se masíruju. Ty, táto, co tě to napadlo v té koupelně? Kdy jsi chtěl se mnou jít do vany? Prosím tě, teď pojďle, když si čtu a tebe zajímá vana. Protože se mi to teď rozleželo v hlavě. Ty jsi tam viděl nějaký ženský, nahatý, víš? Nějaký nestydy, bojovníku. Nepovídej mi, že podle tebe modelujou bojovníka. Prosím tě, nech mě chvíli číst. Tak proč jsi chtěl do té vany? Pane Vošta. Hurá! Co jste dělal v noci, pane Vošta? Jo, co jste dělal v noci? Hurá! Co jste dělal v noci? Hurá! Hurá! Pořádně, pane Vošta. Hurá! Hurá! Takhle to musíte otevřít. Pane Řehka, máte holku? Nemám. Buďte rád. Já se, pánové, dneska naliju jako bek. No to bych se dal taky říct, pane. To co? Proč? Co se stalo? Hovno. Pohádka, to je nádherná ženská teda. A bude po ní. Pohádka, nádherná ženská. Která to je, čeviče? Tadle, ta přece. To je. Aj, no jo, no to je nádherná ženská. Hlíte, kluci, tohle to je večer a tam to je akt. A dohromady večerní akt. No, ale když je to daleko, člověče. Ech, sakra. Počkej, no to, sakra, co můžu. Počkej. Se nabodnu. Pojď. Počkej. Počkej, dělej krava. Ty pochod. Jo. Podrž mě na hlavu, brať to. Už si tam taky vlezu, jo. No počkej. Ale já tam taky vlezu. Podrž mě. Pojď. Nedobrý. Počkej, vole, nechoďte nikam, kucí, pomůžete mě, hele. Pomůžete mě. Dělej. To už já nemůžu stoupat. Ty čápu, dej nahoru. Já nemůžu stoupat, zohol. Počkej, tak tady, vkytni se mě. Takhle, ty se chkej to mě. Ty se chkej to mě. Teda, Indro, ty seš sádlo, fakt, člověče, dělej. Ty seš jak praset, musí, jak seš. Vole, já nemůžu stoupat, zohol. No tak se chytni. Nezvěte prvou. Počkej, pust, pust. Člověče, s tebou je práce. Počkej, počkej. Ten, kdyby mě viděla moje stará, ta ve mě tlačí. Ale prosím tě, dílo, ale jsi starou, člověče. Teď jistíš na starou, že budu. Počkej, a do pole se. Já ti pomůžu, dílá, ty seš. Počkej, nemůžu na to. Počkej, nemůžeš, nemůžeš, člověče. Já mohu taky někam jít, podrý nás někam zavej, ty. Hele, dělej, Ado. Počkej, dílá. Zavej to, Jorku. Ale, hele, a chytni ho za jednou. Pojď, tam, jdi tam, kdo jsi se mnou. Tam se usídám, počkej. Ježiš, model, ty jsi hovado. Člověče, tebe nechce být spukně, teda, fakt. Dělej. No. Ježišmarja. No tak se tam chytni, no a... Přitáhli si. To je ono, kluci, to je ono. Ne, já tam nevlezu. Nebyl já tam nevlezu takhle. Jdi pusně. Nechci tohle říct, kam člověč. To jsou všechny také přijdeme, ještě na nás jdou přijdeč. Abych taky něco viděl, člověč. Dělej mě tu ruku, vole. Já bych taky vlesem chudré. Máme do tebe. Přeci mi to nenecháte, kluci. Co s tebou máme dělat? Pojď, ale... Pojď sem neblbý. Kluci, vy sičáci, posraný. Jste sičáci, ale vy hajzlové. Stále vágusové, to vám řeknu, vy sičáku. Já se to vyprdnu, ale jste sičáci, mě to ti řeknu. Každej pitom, jak se dá na houby, jak člověk pak lítá po lese jak blbec. Pejku, kde jsi? Sedni si tady. Já si zapálím zatím. Víte co? No? Pojďte to zkusit do vysokýho. No, to je nápad. Pojďte do vysokýho. A i to je stejný, prosím tě, vysoký, no, nevysoký. No, tak to pojď. Hele, tadyhle máš no. Malinku, čapni si jí. Vysokýho. Jdem si jí. Kde
si? Ano, tak pojďte sem, tady se srazíme a... Julinko, pojď honem za děmčem. Na čiši? A kde jsi, dědo? A tady dole, pojď. Tak to je. Houby nemám, ale nohy mám popálený. Jsi neviděl. Ano, jo, jdi to. Klidni si na to. Hele. Co? No. Pojďte sem. Já se tam dostanu. A... Děláme takovej plán, jo. Tady se sejdeme. Jako nelítej nikam. No, tě pojď sem. Pojď ke mně. Hele. No. Hlavý pozvěd si napíchneš. Okay. Tak co je? Tady odtud vyrazíme. No. Uděláme rojnici, rozumíš? Hergo, musíme přeci něco najít, ne? Každej pitro mecera na houby a člověk pak lítá po lese jak blbec. Pejku, kde jsi? Sedni si tady. Já si zapálím zatím. Víte co? No? Pojďte to zkusit do vysokýho. No, to je nápad. Pojďte do vysokýho. A i to je stejný, prosím tě, vysoký, no, nevysoký. No, tak to pojď. Hele, tadyhle máš malinku, čapni si, jdi. Vysokýho. Jdem si. Kde jsi? Ano, tak pojďte sem, tady se srazíme a... Julinko, pojď honem za děmčem. Na čiši? Tak kde jsi, dědo? A tady dole, pojď. Tak to je. Houby nemám, ale nohy mám popálený. Jsi neviděl. Ano, jo, jdi to. Klidni si na to. Jdeš. Hele. Co? No. Pojďte sem. Já se tam dostanu. A. Děláme takovej plán, jo. Tady se sejdeme. Jako nelítej nikam. No, tě posem. Pojď ke mně. Hele. No. Hlavý pozor, si napíchneš. Okay. Tak co je? Tady odtud vyrazíme. No. Uděláme rojnici, rozumíš? Hergo, musíme přeci něco najít, ne? Hermo, to můj podívej, jak vypadá. Ale to prašivka, no. Takový se jako má sukínku, vidíš tam ve spod? A víš, že se mi líbí. No jo, co pak to hezká je? Už právě aspoň něco jsme našli. Když spapal, tak umře. To je to prašivka, no. Hele, já vám něco řeknu. Já už jsem utáhl jako pes. Pojďte. Najdem si nějaký no jasně, takový já už toho mám taky plný zuby, pak ale... Pak na ně vyrazíme. Víš, jo, prosím tě, co jsi mě tam do toho nadspali, tě to těžký jako hro. No jídla a pití, co jiného? No prosím vás, jídla mám plnou tašku. No tak tam no je pití. Pití to bude stejně teplý, víš, Voka? Peťo, pojď ke mně. Teplý, no, to je teplý. To si tak musíme co? Najít nějaký chlazení, tohle nemá cenu. No, kluci? Kluci? Šup. To bude. A kaťata a botiny. To bude něco. A přisvěch levo. Ukážem. Dobrý. Kde máš to pivo? To bude něco, to bude něco. Přeju se. Tak šup, pojď taky dolů. Honem. No honem, dělej. Ha, tak kluci. Pojď ke mně, Maťulko. Šup. Tak, šup. Zvedni ručičky. Zvedni ručinky. No. Honem, honem, honem. Honem, honem, honem. Tady ještě ve vodě. Budete stát. To bude něco. To se vypláchnem. A jdem, indiáni, za mnou! To je co? To se mnou, kareš! Pojď sem! Ježišmarja! Ježiš, to je jako vykla, člověče. Pojď taky, Jergo, to je zdravý čověče. Kucí, pojďte, dědiček, hele. Už mi to kroutí doli, čověče. Už mi to kroutí doli. Brr. To je ráj. To je ráj, vy. To je žrádlo. No, ryd, říkám, že ráj. No, a teď mě řekni, co člověk potřebuje. Jenom trochu toho klidu a míru a je člověk spokojený, ne? To víš, že jo. I toho klidu mají lidi dneska ze všeho nejmíň. Hele, já ti něco řeknu. Kdyby bylo na mě, já bych to sem zahnal ty lidi všecky a povinně. A viděla bys. Viděla to. Já je. No prosím tě, jdi se podívej. Podívej se na ten strom. To člověk. No pojď sem, viděla jsi tohle. Hmm. To je jako věž, čověče, podívej se. No, to je krása.
Hele, já tě řeknu, příroda to je chrám, no, Emalpa. No teda je. Krista pána, to je ráno. Táto. No táto, slyšíš? Co je? Táto. No, co je? No někdo volá o pomoc. Naši tu nejsou, hele. Prosím tě. Slyši, poslouchej. To nejsou naši, to je někdo jiný, hej. Ty táto. Už volají dvě. No jo, ženský. Máš ten otvírák? No tadyhle. No to je chlap. Ježišmarja, aby se tam ty naše ničeho nezamotali. Ale to už jsou tři. Řekni mi, kde můžou být. Prosím tě, vždycky jsi chytrej a teď najednou nevíš. Ty jsi vždycky chytrá. Honem domů, co mi čeště lítáte? My jsme tady jako pepci vás čekáme. Voláme, aby mě... Pojďte! Šup. Krucifix, doma je doma, to je marný. Víš, že doma je doma, se ví. Hele, že už zase visí šejde. Ty? Duš? To koukal, ano, dej mi dvě. Dvě a... Doleva chce, co mi vypovědáš. Vysí blbě. No jasně, že visí blbě. Jenom jedno mi dej, jenom stačí. Posunout. A ty, Ludanku. Ano, chce doleva, to ano, jistě, doprava, tak se vidí, protože to je jedno. Já ti říkám, že to chce doprava. Prosím tě, neblbí mi hlavu, najdi. Na to koukám, co pak jsem tak blbej, nebo co? Ne, chce doprava. A pane, děda má pravdu, chcete. Chce doleva. A pořádně se na to... Počkej, ani doleva, ani doprava, tě to dobrý. Já ti říkám, že chce doprava. Myslí dobře. Ne. Doleva, je doprava. Dvou kluk nechce držet, no. Doprava. No, dobře visí. A proč visí? No, proč visí? Teď už jsem vám to kolikrát říkala, ne? Nevíčka. To je na památku, že byl Kristus pán ukřižovaný. On nás svou smrtí na kříži vykoupil. Vykoupil. Tak nás na věky spasil. Slouchej, babičku, no. Se za nás obětoval, ne? Stačí? No, šup. A jest. Tak furt jest, jest. To je nedělní oběd, tohle to čo. To je marný. To vidíš, lezol ti les. To je šplíčoveče. No, tak proč jsi tam nezůstala? Proč jsi tam nezůstal ty? Nervo, je teplý, a jo. To je otázka, vi? To je otázka, víš, na tohle mají lidi čuch. A na co mají čuch? No na to, kdy mají utíkat a kdy... Ne. No proto ti porád říkám, že člověk potřebuje klid aspoň doma, v rodině. Doma, jenom doma. Dědo, já jdu. Slyšíš? Co? Že jdu. No, aby si se zase nedivil, kde jsem. Musím tě to nějak říct, aby si pak zase neříkal, kde jsem. No a kde budeš? No vidíš, že spíš. Já postavím na kafe, no a co, ty usneš, kafe přeteče, zhasí plamena, ty už se neprobudíš, a jo? To bych potřeboval, víš? To bych akorát tak potřeboval, měl bych svatý pokoj. Ty dětku, hele, nerouhej se. Heleď, nech to bej, to není žádný rouhání, to je sakramentská pravda, rozumíš tomu? To je sakramentská pravda. Tak vidíš, že mám pravdu. Čom, prosím tě? No, že usneš a to kafe přeteče. Co kecáš takový nesmysly? Dít si ještě na něj nepostavila. A taky nepostavím.
protože si žádného takového chlapa jako se Štěnovému na svědomí. Ty už nemáš na svědomí dávno. Moc dávno. Aspoň si nemáme co vyčítat. Já ti mám co vyčítat, ale ty mě ne. Ježišmarja, ty mě, prosím tě, já tobě mám co vyčítat, já tobě. Hele, máš už do tý chuchle, ale plav. Ale onem. Už mě otravuješ tady. Jak ten chudák Ludva si má s tou svojí ženskou vidět rady. Já starý kořen, pánové, a... No, jen se neboj. Tak... Však on už si, Ludánek, přijde na to, jak na Heduš. Jako já jsem přišel na to, jak na tebe. No, za 35 let jsem na to nepřišel. To bys musel být trošku inteligentnější. To bych musel být. Byl jsem tě Elizona nebo Leni. Ani ty by na tebe nestačili. Já si za těch 35 let vyrobil fotbal a to je keců, že to je rozdíl. To je pomalu. Víste, že bych čoče vydal tu žárovku. Ty jsi si vůbec nic nevymohl. Ty jsi mi akorát tak protivný, že jsem rád, že vypadneš z baráku, ty Arizone. No co pořád jaká je? No jaká je? Jen jí to jdi říct, co se jí bojíš. Ona je zrovna taková jako ty. Jdi ti. Aspoň uvidíš, jaká seš. Ty nejseš, ale táta seš Ludánku. Hrgot, mami, neříkej mi pořád Ludánku a běž jí to říct. Hele, Ludvo, to tě říkám. Jestli si ten fotbal neprosadíš, tak si u mě mrtvej muž. To je jasný. Jako Štefone Bráku, co ho navádíš? Hele, to je jediný, co mu zbývá. A Ludvo, ten fotbal si musíš prosadit. Hele, běž jí to říct. Prosím tě, to jsi blázené, co já i to mám chodit říkat. Já jdu s dědou na fotbal. No počkej, fotbal, co se mnou? Já tě nenutí, já tě nenutí, já tě zase visí šejdrem. Hele, Ludvo, já chci mít klid. A já ne. Já tady od toho ode všeho uteču. I tohle nemá cenu. Hele, já utíkám už 35 let a ještě jsem neutek. A ty taky neutečeš. Uteču, uteču. Uteču. Prosím tě, jakám? Utec od rodiny, jako nějaký syčák. A ke komu? Hele, Homolkové měli lidský charakter, rozumíš? No jo. Takže abych teď utíkal do chuchle, že jo? Hele, Ludvo. Ale, já ti něco řeknu. Jestli si ten fotbal nevybojuješ, tak si u mě mrtvej Homolka. No tak nic nedělej, no. Jak můžeš ty noviny takhle klidně číst? A i tě klidně nečtu. Noviny se čtou vždycky klidně. Prosím tě. V životě si se koukla do novin a budeš mi vyprávět, jak se čtou noviny. A když jsem se do nich měla podívat, když jsem v jednom kuse zapřažená? Hele, inteligentní člověk, ten si vždycky najde chvíli, aby si ty noviny přečet, aby věděl, co je ve světě novýho, víš? Ty inteligente, co se děje ve světě, to tě zajímá. To víš, že mě to zajímá. Co se děje doma, to ti bylo vždycky fuk. Hergot, mámo, neštví mě. Neštví mě. Luk se nalil. No tak se vyspí a budem vidět. To je to, kujo, ty. Čověče, ty tady s tím křížem poletuješ, jako kdybys byla nějaká abatiše, nebo co? A
No tak se nekoukej, prosím tě. Kluk se nalil, no tak co je, ty z toho hned naděláš. Je to chláp, ne? Až se probudí, no tak uvidíme. Vysítíš jejdrem, víš o tom? Ježíš, Ludvo, ty jsi přišel vomo. No to jsi neviděl, to byl zápas, to není k vidění, čověče. Hele, to byl koncert, to byla filharmonie prostě. No hele, Jurkanin, no to je útok. Sparta má takovej útok teďko. No to. Ale to je světový rozdíl. Ty by rozkopali Real Madrid, no prostě všecko. To jsi nežral. No, no. Hele, představ si, Ludvo, dlouhej pás od brány, rozumíš? Ale takovej, no, polovysoký. Hele, Andrej, rozumí. Stahováčka, vy. Šok to na vránu, hele, vrána z levačky na pravačku přehodil, fouk to veselým, hele, a ten, fofravačku, rozumí? No, ten zřevák tam stál, hele, ten byl tuhej, a do šibenice, no to víš, já se hrvá jako kráva, co ti mám povídat. No, a to je drej, to byl první gól, rozumíš, to byl první gól, hele, novej útok, ale to bylo ve dvou minutách, čověče, hele, novej útok, rozumíš? Andrej, kam jdu? To jako nezachytil, rozumíš? Ergo, jak se čeče trochu seber, komu to mám vyprávět? Hele, a jenom pijánko, hele, a ten, hlavu, rozumíš? Ej, druhou hlavu, no já, pál, no tohle to bežalo. Hodil mu to, zase takový šourák, rozumíš? A ten říká, patičku, druhou! Ruci, ježišmarja. Čeče, abych potřeboval kafe. Kam jdeš s těma cigaretama? Hádej. Hele, v ložnici mi kouřit nebudeš. Hele, koukaj, ať máš hotový to kafe. Čeče, už bude to kafe mě blbě. Koukaj, vypadnou s těma cigaretama. Běž dělat to kafe, anebo travuj. Povídám tě, koukaj, vypadnou s těma cigaretama. Ježišmarja, babo, neblázni mě už, kruci, fit, hyper, hergo! To není už možný, takže já se z toho zblázním, já se z toho zblázním, co to je za megaru bláznivo. Vidíš jí, Ludvo, vidíš jí? Bláznivu, megaru. Já tě naučím. Se ty zácluhy zbláznili. Ty fixím. Taky hovno sneseš, čověče. Ježmarja. Kruci, fix už. Kruci, ne. Tati, kruci. Neblází, člověče. Tati, mami. Jak to neviděla? Nech to. Duháš. Další to. Tyhle peří. Ludanko, máš to na stole. Hergot, neblbni. Ani mě nenapadne. Prosím tě, otevř to. Povídám tě, že mě ani nenapadne. Kruci, fixím, Hergot už. Ludvo, dítě tam klíč. Ale není. No Hergo, dít nevidím skrz. To je záklopka, ty šmíráku. Ti do toho, babo. Tak dobře. Tak dobře, já ti to ustelu. Já ti to ustelu, to budeš vidět.
Mamo, mě se chce na záchod. Máš tam ročník? Taková ženská chce, aby si za ní orodovala. To musí všem čertům zvonit v uších. Ježišmarja. Ježišmarja, to je blbec. To snad není ani můj kluk, co je to za vola. Ježišmarja, to jsem neviděl. Takového pitomce. Já si na to vyfláknu, přeci to nebudu dělat. Krucifix, mámo, přeci nechceš na mě, abys stal peřiny. Ježišmarja, máma, abych kouřil, až bych brečel. Tak breč. Já ti dám z toho postele, pane. To máš u ledu teda. Já, starý blbec, pane. Já, chodím, ale takový ponížený, pane. Já, ti odvedu v puse, nebo v životě jsem nezdal postele a teď kupne na starý kolena. Mám takovýhle volový dělat. Ty mě nevěříš. Za to, že jsem se takhle ponížil, tak ty ještě se mnou ani nemluvíš, pane. No. Prosím tě, čověče, když je to vojnfarkt tohleto. Heruš, jsi tam? Hergot, aspoň ty měj rozum. Já jsem to doopravdy ustlal. Tak jsi mě ponížil, rozumíš? Ale ty to neuvidíš, ale ty to neuvidíš, kdybych tu měl být do soudního dne, kruci. Vrátí to do soudního dne, říkám. Váš. Prysk. Vyfáknu se jí na to, babě, vlád. Řekni jí, umělkyní tam. Ale tady už pustili z basy. Neříkej žádnýma. Máme to byla se. Ale víš, co mě může. Prosím tě. Jak si mokrej. A vy všichni tady. No já jsem vás děle nezamkla. A my taky ne. Jste pokoj, jste. Všecky jste mi zamklí. A nekecejte. My jsme to ne. Celá rodina mi zamkla. Tak jeste, polívka je dobrá. Celá rodina mi zamkla. No, vám to vystydne. No ale hele. Teď se tady budou dít věci. Pál to, prosím tě. A vám teď se vám ukážu teprve, víš? To si zakuš, táto. No. No tak tady v kuchyni můžeš. No, táto. Tato, pojď tam, tam je sranda. Ale nedolejzej a nelísej se, už jsem ti to kolikrát řekl.
Tady by jenom plača svý penízů, on si pamatuj. No jak chceš, ale plakat budeš ty. Komu bude říkat, že bude plakat? Ty meděno bláznivá? No mi řekne si, ona si mi dovolí říct, že budu plakat. No, to už jsem tady úplně blbec. Tady dělám plnýho vola, já budu plakat. Proč já bych měl plakat? No, proč? Proč já bych měl plakat? Jsou to, to je banda, to nejsou lidi, to... Já to s ním, ale... Nebo tři. Co uvidí, že bude plakat? Teďko. Kasiel. Děda. Tak satiri, tohle nemá cenu, člověče. To má cenu. A velkou. Dneska cukaří celý svět. No právě, tak teď pojď aspoň v rodině, když to sám říkáš, ne? No, já už ho hledám 35 let a co tady mám? Jenom rodeo. Knou. Jo, na to vám naletím, to víte, to. Hele, já ti říkám, že když ty děti viděli, že jsi se zamk, tak se zamkli taky. Fakticky, dědo. Dědo, když se ty děti po vás opičej. Ale to vám nemůžu spolknout, tohleto. Čestý slovo, že tě viděli, ty jsi se zamk, tak se zamkli taky. No, čestý slovo, prosím, no, řekněte mu taky, že... No, čestý slovo, tam čestý slovo, dělo, jsou zamčený. No, hele, tak já jdu, jo. Hele, já jdu, ale... Já vám řeknu. No. Já odemknu. Ale běda vám, jestli to není pravda. No pojďte se, dědo, pojďte. No pojď. No podívejte se. Ale oni jsou tam krivý. Jsou hajzlíci, co? Kluci! Vidíte, hajzlíky, oni se zamkli podle dědy. No, to je ohromný. No, to je vidět, koho mají rádi. To je vidět, koho mají rádi. Kluci, otevřete, to jsem já, děda. Já už jsem se jaký odemk. No, a teď to máš. Hele, furt si chtěla do kuchyně, tak můžeš jít. No, máš odemk. Co má být? Prosím tě, co má být? Ty to říkáš, jako by to byl nějaký zázrak, že je kuchyně otevřená, prosím tě. Ale jestli furt prosila, abych ti otevřel, no. Já sebe, prosím tě, já tebe jsem o něco prosila. Tebe jsem podjažila, podjažila, on tě prosila. Ježišmarja, tak necháte toho, nebo ne, už jedno. Hele, ona má steak, že mě mají ty kluci radši než jí, rozumíš? Cože, tebe, že mají ty kluci radši. Ano, mě mají ty kluci radši, tady, že jo. Hele, to je jasný, to ví každý, že mě mají radši. Prosím tě, ty toho naděláš, teď jsou to jenom děti, no. Když jim neumíte vynadat, tak aspoň mlčte. Počkej, Rudánku, já jsem pro ně udělala dost. Neblbni mi hlavu, prosím tě, i ty kuci slyšej nadávek dost. Ale na ty děti se musí taky podobrým. Ježišmarja, ať oni taky chtějí, aby jsme jim projevili trochu ty lásky, nebo... I člověk je starý kořen a schází mu to, čověče. Víš, člověk potřebuje, aby ho měl někdo rád. No bodeď. Na co koukáš? Když máš pravdu, tak ti ji přiznám, no. Ještě jde tata? Rudánku, běž. My to tady s dědou nějak vyřídíme. Dědo! Ano, to víte, že jsem tady. Kuci už můžete otevřít. Táta už jel pryč. Nikdo je tady ne... To tady není nešťastný, prosím tě, no. A co já, no tak já... Já jsem ho udělal, já nevím co a bej, jo ví kde a... Ne, prostě dneska jsme tady, no tak co se dá dělat, no ale máme jako dva prýma kluky, no. Tak co je, no a já tě říkám, ty kluci, ty musel uradit do světa, že jo kluci? Říkám pořád. Prosím tě, říkáš pořád, nic jsem to v životě od tebe neslyšel. Ví jo? Je na základ státu. Ale no dítě, já vím, no. Co je to stát, no. No co je to stát? No stát jsme my, ne? Taťáku! Doma, televize aspoň fungovala, tohle nemuselo být. Jak na tohle chceš tantu? Jo, to je jiný kafe, pán. Když se člověk veze za ne, tak se. Pojďte, ale... Počkej. Pozor, tak patrně. Já už jsem...
ani nepamatuju. A v autě je tady člověk v momentě, že jo? A jak se ty vzdálenosti měněj, že jo? Teď vám říkám, teprve teďko začneme. No stejně nic nekoupíte, tak se pojďte aspoň projet. Jasně, ještě tam vyrazíme. No. Pohedu. Já jsem pro. Počkej, já si trošku protáhnu kostuji. A kam to veme? Tam, to je přece pokoj, jsme teďka pojízdný. No, co takhle na letiště? Ano, na letiště pojedeme. Takhle jak si dneska využívám. No, když vám říkám, teprve teď jsme hogofogo rodina. To je uhonoven člověče, krucifix, teď já se tam nedostanu. Ježišmarja, nech ty dveře a vlez tam okýnkem, prosím tě. Jdi si hubenej, se tam krásně dostane. Nový auto, prosím tě. Dělej, já jsem novinář. Ale hele, ty se nikam neprotahuj a jdu máš domů. Opatrně nemlaj, tak s tím, že to nový, prosím tě. Na ten auták se mu vyflákni, ten mu hodz jaký blbou nový. Taky bojího, já mluvím o našem. Ale dobře. Ty to jak do tanku to. Ty říkám, kej blbec pitomej, to jsem postaví. Viděl jste to v životě, člověče? Takhle postavit auták, no. Takový blbec, no já nevím, no vy to vidíte, teď se nemůžem dostat do vozu. Jsem ti to říkala. Ale ne, to je náhodou přesně postavený, ale to je na milimetr. No to je váš auták. Co má být? No to jste vůd, pane, to jsem dobře. Počkejte, buďte slušný, pane, hejte se. Ale co slušný na vás, to hejte se, pane, hodajete ty čtyři, počkej, promiň, to si teda nemajte. Co? Budvo, co? Říkám, že v neděli taky vystartujem. No. A kam? To snad není problém, když jsme pojízdní. No hej, na Karlštejn bychom mohli, ne? A nebo na Konopiště? Do Teplic, za Spartou. No. Ježíši, dědo, přece nechcete, aby jsme s vámi jezdili na fotbal, máš nápady? No vy ne, my pojedeme sami s Ludvo. No jasně. Proči? Já tě vůbec necítím nohy. No, to si budeš muset tady kon zvykat. No jo. A do toho jsem je to daleko jaučákem. Hele, tady hrajou fotbal. Co? No, fotbal tu hrajou. Že bychom šli? No, prosím tě. Já jsem se těšil na tu Spartu jak malej kluk. Ale dědek na smrtelné posteli a dědek na smrtelné posteli. To se nedá nic dělat. A tak mu tu neděli obětujeme, rozumíš? S dětkem se rozloučíme a aspoň budeme mít čistý svědomí. No to víš, v jeho letech už nikdo není do života žhavej, no ne. No a nakonec on z toho života má nic. Ale hlejte, brečet mu tam nebude. To chce vtipy do placu, prostě nějakou srandu dětkovi zvednout náladu. No, pač, tele, toho svýho smutku má každý dost, ale ty svý srandy má sakra málo. To jsem pro srandu, když už se sem táhnem, tak ať to má nějaký smysl, no ne? No. To je blbý teda. No už se stalo, no, tak už si měla vzpomenout dřív, no. Dřív, prosím tě. Já bych myslela na všecko. Na co jsi myslel ty? Na nic. No, děda náhodou moc myslel. To teda myslel, děda. Já jsem sakra myslel, rozumíš tomu? Všem ty to neoceníš, to ocení až děda, víš? A nakonec pojďte jít můj vazelenou radost, tak co je, pojďte, jdeme. Tak. Oni se zamíkají, nebo co? To je divný, že by se zamkli. Mami! Babi! Strejdo! Ti budou v nemocnici. Já to cítím, že budou v nemocnici. A pospíchali. No možný to je, kde byli. Rudánku, ty budou v nemocnici. To ještě není tak jistý, že jako rybička. Ale hele, rybička, nerybička, my se sem ženem jako blázni a aby dědek měl radost čověče a on si lítá po lesí. Už to taky, táto. No, je mi pokoj, čověče. No, tak ho vidíte. My jsme rádi, jsme Ravenkovi a on tady takhle vrčí. Ale oni jste ho měli vidět, jak vyváděl. Na to dědek se nasmá. Víš, to měli vidět, když jsem si jí vrknul tu nohu. Prosím tě, co mluvíš, chudák, tatínek se ti vůbec nesmál. Jako můžeš takový něco říct takhle, prosím. Hele, ten se chechtal, rozumíš? A já na to nezapomenu do smrti. Tak prosím. Pojďte dál a sedněte si. Dobrý den. Sedněte si. Ale ne, já jsem doma. Vy jen si sedněte. Já jsem doma, vy jste hosti. Pomlko, sedni si. Ale já nebudu, pojď si sednou, jedu už. Ale ne, já mám mladší, já postojím. Jen si sedněte vy. Prosím. Tohle to je no to.
Ale dobře, tady si sedněte. Prosím tě, já jsem nasazený z toho auťáku. Ať stejně za chvilku pojedeme. Co byste jezdili? Rok si tady nebyl a už by si zase jel. Pojď, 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 pojď. A tady si sedni. No tak, to je. Takhle se nechat, prosím. Tak, sedněte si. Mámo, pojď si sedně. Ne, už no. Já si sedni. Tak to. Tak já se teda sednu, no. To je. Ale jak lidě můžu stát? Posaď se. No tak na chvilku, no. Kouří. Nikam nechoď a povídej. Tak ještě počkej, táto, když povídáme. Jo, si povídáme a ty bys si chtěl kouřit. Pojď, homolko. No tak nenasmál. Mami, prosím vás. To věřím, to věřím. Hlavně to řekni nedaj mařeně. A on se smál. Mami, prosím vás, nechte toho, nechte toho. Když se chudák tatínek vůbec nesmál. Teď na to do dneška vzpomíná. No prosím. To je celá naše máma, rozumíš? Co jsem celá? Co jsem celá? No já ti říkám, že tady nějak nesmál. No jo, nesmál, já ti tady už tady máš svědky, prosím tě. No já ti zase říkám, že říkám, se nesmál. Že jsi smál, ale ten se nesmál, ten se chechtal jako blázen, ti říkám já. No, čemu se chechtal? To děláš, prosím bolestí. Tě, můj tatník, že se takhle směje, prosím tě. Takhle se tě vůbec nesměje. Kdyby si ho viděl, jak se smál, tak by si nemohl ukázat prosím tohleto, prosím tě. Tak někdy tak nevíš, udělá a jde od toho, prosím tě. Heduš, Heduš, jak se směje tatínek, řekni to. Já jsem ho viděla jednou, ať se smál. No, tak to můžeš mluvit, když jednou, prosím tě. Já jsem ho nesmál vůbec neviděl. No. A takhle se rozhodně nesměje, prosím tě, viděl jsi ho? Jak jsi... No, no, ukaž. Se smál jako blázen, ti říkám, já... No, to je krása. Ti říkám, já mu viděl až do krku. Nemluv, prosím tě. No tak já jsem asi blbej potom, tak já jsem se na něj koukal. Juk, já mu viděl až mandlem, prosím tě, jak se smál. A ale... Přemok, pomalu do žaludku bych se mu podělal. Prosím tě, a nejvíc vyskakuješ. No, právě protože k ní mám nejblíž, rozumíš, tak je mě líto každý blbě procamralý neděle. A tohle je se cakra procamraná neděle. Já mohl být tamhle v teplicích, člověče, na Spartě. No, žádných teplicích bys nebyl, prosím tě. Koku, když na to vzpomenu. Říkám ti, že bys žádných teplicích nebyl. No, a kdybych byl, tak asi. No, na Karštejně, ne? Ale babi, na Karštejně jsme už byli. Na Konopiště bychom bývali byli jeli. Na Konopiště, do Teplic jsme měli jet. Jasně. No, tak byste jeli do Teplic, ale ne naším autem. No, jak to, že ne naším autem? No. Naším autem bychom jeli. Jak to vaším? Zobak to taky není naše auto. Jo. Já vím, no. Já jsem se na něj nadřel jako hůl. No, no a my co? My jsme viděli něco. Teď už ne, a já co? Jak gorila. Jo, a já se celý den válím, ne? No co válíš? Já celý den nic nedělám, že jo? Snad nechceš říct, že děláš tak jako my. No to víš, že jo, jsem jí stává po stejnou zvládku. Nevě 10 hodin denně. No a vaří, začívá ta brát. To oběhal levou zadní. No tak proč to neděláš, prosím tě? Ale a zkusím teda řídit, tak si jeďte kam chcete. No jak, no to já bych se můžu naučit řídit, ty myslíš, že by to nesvedla? Se můžu já naučit řídit, prosím tě. Ale hele, mlčo! Co zase vláda? Pojď sem. Jak... Furt někde lítáte. Pojďte si sednout. Kam jdeš? Já jdu taky. No to máš tak, když chceš tomu dětkovi před smrti ještě udělat nějakou radost, no. On je možná má. Co on? Co on? Co my? Co já, čověče? Já jsem si svou největší radost utrhl od huby. Já mohl jít se Spartou do Teplic a ty taky. No. Jo, zlatý oči, kdybys takhle řekl na Karlštejn nebo na Konopiště. Čoče, řekni, na co mi to auto vlastně máme. Tady já ti řeknu. Kdyby nás tak někdo sledoval, tak bys nás musel mít pěknou srandu. Hrom, aby do dětka už, čověče. Což to je těkila selámu sem za. Jo, to je dobře, aspoň budeme moc taky dát chudákovi tatínkovi. Myslím, že to furt máš tím chudákem. Pokáž, ať si spravím. Ty jsi taky levej na všecko, prosím tě, já to mám plný oči. Já za to nemůžu, podívej, já jsem taky politej. No jo, ale já budu smrdět jako sud, člověče. To jsi musel taky honem pítečko? Musel, když jsem si chtěl spravit chůl. No, ty jsi to spravil, podívej, jak vypadáš, prosím tě, i prdel máš celou mokrou. To chce teplou vodu tohle, to abychom se vrátili. My se snad k tomu chudákovi tatínkovi vůbec nedostaneme, ježišmarja. Ty taky takhle sedím, člověče, slečené, jo, a dědek jde z lesa a povídá. Člověče, ty prej vypadáš jako orangutan. No a máma vedle mě seděla, víš? To ještě tenkrát jsme nebyli vzatý. A od té doby člověče na mě furt něco viděl. Od té doby jsem byl bezvadnej, ale od té doby člověče.
Já jsem si ty prsa musel holit, dokud si mě nevzala. Všem pak jsem se na to vyfláknul, rozumíš? No ale zase jsem musel dělat jiný pitominy. Takže ty si ty prsa holíš de facto do dneška. To jo, ale tupou žiletkou, rozumíš? Tupou žiletkou. Jakou nevěstu? Jeníkovou. Oni u nás budou bydlet. A to víš, Homolko, mladí lidi. Všude chtějí samou vodu. Takhle, kdybyste Jeníkovi s tím hajzlem pomohli, Homolko, no, s tím stavěním, to byste nám pomohli, to by bylo terno. No, co kdybyste Jeníkovi s tím hajzlem trochu helpnul? No. Ne? No, no, chlapci, domluvte se. To víte, táta už je nemožný. Takhle to dopadá, když se člověk někomu udělat radost. Je, tak ty radosti někomu uděláš. Já ti říkám, že jsem tomu dětkovi ještě udělat radost. A všichni, jak jsme tady. No pak je to, že nás pradědeček pěkně převez, mami. To ti pak převez, prosím tě. Já jsem rád, že jste chudák tatínek pozdravil. Jsem rád, je tu, pojďte o to, tě. Tady kluci, vy byste zasloužili. No stavujte, hajzlem to nejde dělat. To chce hrábě nebo něco takového. Ale nejdřív mě vrať tu motičku, Homolko. Ty jsi takovej steklon, že ani náš táta nebyl takovej steklej. To bych nejradši hodil za tou motičku. Byste mě namíchli teda. Hele, tak já ti něco řeknu. Především, až někomu napíšu, že umřu, rozumíš? Tak si lehnu do postele a ani se z ní lehnu. Už ze slušnosti. Ha, ty budeš utíkat před smrtí jako zajíc. A každej. No co myslíš, že chudák tatínek dělá? Utíká před smrtí. Jste si někdy topili? Já teda v životě ne, ale máma, to je takový typ na utopení. To je zrovna máma. Prosím tě, umíš si představit mámu, jak plave. A teda ne. To je fakt. Já taky ne, takhle jak jde ke dnu. To úplně vidím před očima. No, ještě mě přejeď. A zatrou. Co? Nebo tam bude vzpomínat ještě hodinu. Kluci, kde máte babu? Ukáže dveře na pila! Pojdem! No, slyšíš jí? Já nevím, čeče, co je to za ženskou, no. Ona si myslí, že já se půjdu dívat, kde ona se před 50 lety topila. No. A to budeš vidět, to ještě zavolá na všecky. Ludánko! No, co jsem říkal? Pojdem! Heduš, na tebe taky zavolá, vsaď se. Co je to topice? Já bych tě ráda viděla přijít po těchhle z těch kládách. Po těchhle z těch kládách ti přejdu, kolikrát budeš tí. To přece musí přijít každé. No, co je? No jo, tam jsem to přeběhla taky, ale zpátky. To nic není. Není. Ježiš, ukaž to, dědo. Puste mě. Tak s tím něco udělej, nic to se mě nevnětí jenom. To si musel na ty klády lézt. Ruci nelez tam, když jsi celý mokrý. Ale tady mám zásebičku a si musím aspoň tak kouřit, sakra. Sýrky zase nemám, no. To si musel zrovna zastavit tady, člověče, co se voda dopilá. Já jsem zastavil, tam, co jste se hádali. Jo, najednou, člověče. Prosím tě, my jsme se hádali už milionkrát a nikdy si nezastavil a najednou zrovna tady musíš zastavit, že já se beru teď sirky. Já jsem dřív nemohl zastavit, když jsme neměli auto. A to se ti povedlo. Jdeš ráno, čuče, že jsme se měli vy. Kluci, půjď. Já vám říkám 35 let a bez peněz, protože já byl lidský. Já jsem taky pro, tak víte co? Budeme jako všichni pro, jo? No. Já jsem domů pravda. Táto. Co je? Jo! Co
děláš, prosím? Vysíčárna, pej, tam máš. Nechte to, to mám sami celý věc. Co to děláte? Co jste to udělal, prosím vás? Vy si nemohl přirazit mou, člověče. Vy jste hodně peněz, no a povídáte. Co to víš? Ale to jsou tvé sánky. To jsou tvé sánky, půjč nám je. Já už jsem je půjčil, tady na toho pána. A to pána se mi flákli. Vy jste výborný, to rozumíte. Poslouchejte, nezdá se vaše jednání trochu divný. Co mě nerozumíš? Vaše jednání nějaký divný, čoč. Proč, prosím vás? Ale, půjč nám ty sáně, my si odezem ty kufričovce, no. Hele, chlapče, půjč nám ty sánky. Hele, já ti dám kačku. Pepíke, charakter oproti vám. Dobře. Půjčte, půjčte, dejte sem ty sánky. Ale nepotřebujeme jenom ty kufry, není nic jinýho. Hele, děno, tak nebrzy, nebuďte kufry, nebudeme se ototáhat jak haraňky. Pojď se, Pepíke. Jsme na svatební cestě, no. Prosím vás, a to vás to ještě baví jezdit na svatební cestu? Pojďte se, když už, víte. Víte, kam já bych jel? Na jich. Krásná, vy jste to znali teda. Prosím tě, neblázni. Já jsem nemyslel Písecký. Co ty si myslel? Já jsem myslel Třeboňský rybník. Ale ještě si, prosím tě. Znáte Třeboňský rybník? Ne, taky neznám, my tam jezdíme. To jste neviděl. No tam je přeci tak krásný. No to, kde mám tam se bezdrev, že? No, bezdrev. Pojďte se, to je tak obrovský rybník. A tam už vidíte vlastně zakulacení země. On každej myslí moře, rozumíš? A ještě nezná vlastně ani Čechy naše. Vy jste taky zad jako i trouba. Ale helejte, víte, já jsem taky teprve prvně na horách. A vy si myslíte. No, helejte, vy byste s náma chtěli měnit kvartýr, jo? No jo, ale na svatební cestě z vás není nikdo. Počkejte, na svatební cestě. No, co říkáš, táto? Pane. No, ať tě řeknu, takový župánek, to není špatný. Viď. Pán, Ježiš, paní Bernášková, co se vám stalo? Nejsem Bernášková, ale Dernáčková. No, Krista, pána, paní, sleste, alebo... Co se mi stalo? Ježišmarja, paní, přeci se mi nebudete bavit na zádech. No to si neumíte představit, co to bylo. Kde ležíte, tady nemáte? Tamhle v rohu. Po zádech jsem vám měla, no to by... Ježišmarja. To nemůžete dělat. Kde vás to nic bolí? Ale to mě bolí, přákle ze zádu zkreslu. Dobře. Tak víte co, já mám nápad. Takhle. No, taky ne, jo. To je horší. Ještě nám to hodně bolí. Co kdyby jsme ho položili, dámy? No, co kdybyste se lehnout? Pojďte si lehnout. To je nápad, pojďte si lehnout. Pojďte si lehnout. Pojďte si lehnout. Lehněte si opatrně. Tak. A co to je? Masáž. Zdolej. To dole. Na to má. Počkej, tělo, chtěvej. Tady dole. Dolej, ještě dolej. No tady asi. Ale dolej víc. Jo, tam. Už je to lepší. Už je to lepší. No, to bude dobrý. Fajn. Co? Děvčata, dobrý. Já vám řeknu. Teď si uděláme ještě tadyhle tonážní zkoušku. Jakou? Neboj se, kotičko. Tak si zase odneste, jo? Tak kde seš? Jatku. Pojď. Ježiš, okay, a klečer budeš? Tak a klečet. Ale neblázni, mámo, prosím tě. Povídám ti klečet. Já tě říkám, neblázni. Hele, my jsme si řekli, že když někdo na někoho bude ošklivý, takže bude klečet. Vždyť to byla jenom sranda. Když jsi byl na mě ošklivý, tak budeš klečet. Klečet, povídám. Prosím tě, neblázni. Klečet. Hele, já jsem sice ošklivý, na tebe nebyl. Ne, když chceš taky. Tak já si uklečím. Mámo, že ty půjdeš taky klečet. Teď jsi byla na mě moc ošklivá, to je na klečení. Jo, to by musel říct nějaký fešák nosit v náručí. Jsi tady máš fešáka, ne, tak jdem.
To jsou ty holky, jak jsem s ním, jak jsem tam byl. Který? To je ta, jak se mi chová, ta jedna věc. Či kde? No to. Jak to si choval? No za tu jsem klečel. Ježiš, to je pěkný čeč. No za tu bych klečel taky. To víš, že to ani nebolelo. No to věřím, no. Čoče, to je kus a ta druhá. Krásná. Jo, jo. Krásná. Já to viděl hned, že to bude nějaký podvodník, člověče. Já už na vás tluču půl hodiny a vy furt nic. Vy to jsou rány, nevíte, kdo přitom má spát. To nevím. No já přeci, Jergot, já! No a proč na mě křičíte? To jste nějaký inteligent. Člověče, že byste hulákal taky. Vy vám taky někdo mlátil do zdi. A neříkejte mi, že ne. No moment, moment, počkejte. Proč bych na vás měl hulákat? No cifek, člověče, netvářte se, jako kdybyste nevěděl, o co jde. No, to přeci každý civilizovaný člověk ví, že když tluče. A někdo na něj zatluče, že na něj tluče proto, aby netlouk. Jo, ale v noci. Ve dne nebo v noci. Každý normální člověk přeci ví, že když slyší takové zabouchání na zeď, že to znamená klid. No tomuhle bouchání přeci rozumí každý magor, ne? A vám jako extra magorovi to extra říkám, ale naposledy. No já jsem bouchal, ale ne na tebe, na něho. No to prvé, ale teď jsi bouchal. Ježišmarja, teď jsem bouchal. Teď jsem bouchal, ale taky na něho. A jak já to mám vědět, prosím tě? No protože ti to říkám. No teďko mi to říkáš, ale to jsem nemohla vědět, když jsem byla vedle, že boucháš na něho, když jsi bouchal na mě. Ježišmarja. To jsou vymyšlený ptáčkové. Aha. A tuhle ten jako zpívá, že jo? No. To vidí, že jsou tady notičky, že nenadává. Ej, prosím tě. A co zpívá, co zpívá? Já nevím, já neznám noty. Aha. No, ale budit lidi, pane, na to jste macher. Počkej porád, víte co? Ne. Já sem přivedu syna, jo? Proč? No, on hraje na housle a zná noty. To je výborný. Že jo? A taky kluky sem přivedu. Ty vám řeknou rovnou básničku. Kdyby se nejbal. Mě zase, kdyby se nejbal. Tak pána, tohle když je umění, tak to já budu pana Vrhanska. Ale prosím tě, hodu, vždy tohle to je nějaký hadříček, noční kočile, kůže drátu, ale prosím vás, a pak se platí nápad, že vás se to napadne. Nemáte pocit, že nebo co to je? To jsou jako, no proč by to byl drahý? No každý obrázek, v podstatě, jaký obrázek je drahý teda? Obrázek tamhle ten, jak jsou tam za zobří, takhle ty dva s těma růžičkama. 850. Ježišmarja, já to jsem vyšel. To není možný. Jasně, to zbásil, ne? Ale prosím vás, tam se člověk musí dívat nějak z dálky, v klidu, že prosím vás, v pohodě. Se to koukáte, díváte se co třeba u toho kávu, že nebo třeba do kuček. To je požitek, ale prosím vás, musí požitek prostě pro toho člověka. No opravdu vážně. Co jsem si koupila, ale co to je exotický ptáček, to mě jen tak asi, ale prosím vás, asi vůbec o tom sama nebudu bavit, o tom opravdu vážně, ale to. Prosím vás, vy tomu nerozumíte, já tomu rozumím já vím prostě, co dělám. Dobře, koupíme, pojďte kluci. Tak ale jste, viděl jste ty přesuny v kufru, všechno. Co byste chtěl za takovou poškozenou? Mami, potužbem. To nevím kolik, no. Stovku. Za kolik? No za stovku. Za stovku? A z hůru na Klondike! To je ono! Hejte se! Víte, na co jsem zvědavá? Na ty panoramata! Tato! Podívej se na ten Jadrán! Nogi! No, kruci, fix. Ten chlap tam musí mít mejda, nebo co? No, běž tam na ně, tohle no, to není možný. Člověk přijde z vejletu a... Jdi. Sičáci. Ježišmarja, tebe taky. Hele, prosím tě, hlavně neotvírej oči, to pár jako čer. Sičáci. Co děláš?
Stičáci! Hele, Ketku, no tak... Jedno, vy vás je teď těžký, v rodině má rozum jste být, tak aspoň jedno se podle toho zachovejte. Ale člověče, tak jsi dospělý. Já tě říkám, že jste dospělý. Hele, a řekli jsme, že já se vám jen hodí. No tak... Ale tak si trni, co? Vy máš tu svou bandu. Koho? Ten Čindl, co jste měl. Prosím vás, netykejte mi, já to fakt nemám rád, opravdu vážně, fakt ne. No ti týká. No a kde máte tu svoji bandu teda? O koho? No kde jsou? Tak tři, a jestli řeknete, že ne, tak už nevím. No, táto, už to... tak co? No, bodej, když to bysme nevěděli žádnej. No, no co říkáš, táto? Ten Majland. No. My přijde. No. Pokoj, že vám, prosím tě. Pokoj, teďko ty. Dík, my přijde. Tady něco jenom. Hledá pokoj, Káča. Dejte to sem. Správně, dejte to sem. Tak, tak. No, to máte vše červené. A pořádně to schovej, táto. Tři stovečky. Je! Půjduci práce, pýtom. Já pýtome, co na to lezu. Krám, pýtome. Už to nechci na nohy. Takovou volovinu. Otázka. Kdybychom počkali do večera, tak jsme mohli vytřískat mnohem víc. Pane, už tomu nevěř, tomu nevěř. Zahodu, to je kšeft jako noha, víš? Prosím tě, za 300 máš gamzu v poledne a máš jí večer a celý týden. A ještě ti zbýde. Už tam bys to nechtěl propít. Ježíš Maria, ať jsem na kreaci, jak ať si něco užiju, ne? No jasně, ať si užije, že jo, pocí. Hledy, jsem radši ty 300. No moment, moment, jaký 300? Jaký 300? Ta polovička je naše, ne? No Ludo, řekni. Nevykládej, nejsem 300. No jak to, že? Blázdíš, babi. No samozřejmě. Ale aby si nemusela klečet. Vy byste neklečeli. A pardon. Z jakého důvodu bys měli? Pardon, že ruším. Psycho! Takhle to uděláme. Každý dostanete 75 korun a dělejte si s tím, co chcete. No, to je rozumný nápad. Ano, ale okamžitě dát. Chraně pámu, dětku, chraně pámu. Co je? No? Já jsem ztratil šrajtofru, čověč. Ježišmarja. Promiňte. Prosím vás, promiňte, že zase ruším, ale já vím, tam byla špatná leta, ta je úplně výborná, taky za 100. Je v pořádku ta leta. No co? Ježišmarja, to je výborný, to budete mít jako zadarmo. Opravdu. No je pryč, no. Co klidné. Je pryč, no. Ty taky už nestojíš za nic, ty chlape jeden. Sinál, hergot, fagot, každou radu člověku zkazíš! Já ji nemám zkaženou, ty vždycky děláš člověče, jako když každý zkazí radost jenom tobě! Tu máme zkaženou všichni! Určitě, že jsi to ztratil tady. A jasný, že jo. Kdybych to ztratil tamhle člověče, už to dávno někdo líznul. No, to je právě to, jestli to dávno není líznutý. No jak děda říkal, že nejsi padal tady, tak to znamená, že to tady někde pro Boha musí být, no ne? No, ale kde, čověče? Babi, když se půjdem podívat na ty panoramata. Ale prosím tě, dej pokoj teďko s panoramata. Hergo, nečumte a hrabte. Ježišmarja, já už opravdu na těch kolenok ani nemůžu stát. Nemluvím o tom, že bych potřeba taky normálně nastedli. Tak hrab, prosím tě. Já nevím, tohle nám byl čert dlužen. Tohle nám byl čert dlužen. Popřejme si dobrý den a klidně hleďme žít. Vždyť bez hněvu a bez klení se můžem obejít. Buďme hodní, tak zkusme být. Vždycky snad je lepší ten, kdo má k všem lidem blíž. Vždyť hádky, zlost a soužení jsou jenom na obtíž. Buďme hodní, tak buďme spíš. Laskavý a vřelý tón snad nestojí mění. Ke koupi není. Líp je žádat o pardon, než přijít se a prát. Měj ráda, měj rád, měj ráda, měj rád. Popřejme si dobrý den, kdo špatný by si přál. Žít v souladu je umění a taky kapitál. Tak buďme dál.
tak buďme k sobě hodnější. Tak buďme k sobě hodnější. Laskavý a vřelý tón snad nestojí mění. Líp je žádat o pardon, než přijít se a prát. Měj ráda, měj rád. Popřejme si dobrý den, kdo špatný by si psal. Žít v souladu je umění a taky kapitál. Tak buďme dál.